Tak, nazdar lidi, jdeme první videa, dnes spíš druhého, dneska zítra úvody Despawnables a jak si budeme slyšíme, tak to je dneska úvodní video. Teďka si řekneme všechno, že to bude natáčet a co bych chtěl natáčet. Lagy. Chtěl bych natáčet Despawnables s někýma lidma ještě možná. Chtěl bych natáčet ještě možná Minecraft a třeba Critical Ops s kámošema a budu natáčet jakože let's play na Minecraft, nebo třeba budu natáčet úvodní videa na Despawnables, anebo třeba budu Despawnables ukazovat zbraně, všechno co mám, ukážeme si ještě můj účet, všechno moje oblíbené zbraně, všechno, co chcete, to si napište do komentářů. Jo. To by bylo vše a už si gameplay.